A Jiří Burgrove má přece volné pole. To je šance. A blafa do backendu nevyužil. A to byla riskantní rozehrávka a to je obrovská šance, kterou nevyužil Ladislav Zikmund. Daniel Seman. Kotala a je to gól. Havírov se dostává do vedení. Hezký manévr. Radek Pořízek a to je gól. Tomáš Greš v rohu puku. Hosté hrají opět Přeslovku a je to další gól, tak to je to nejhorší, co se mohlo domácím stát. Připomínám 90% úspěšnost. A Jiří Burgru nedokázal skórovat a Šafránek vychytal i Romana Přikryla. Machač. A teď byl puk před odkrytou bránou, ale opět domácí nedokázali zakončit. Tentokrát Jurij Repe. A je z toho chyba. A teď zazvonila za Hnolíkovými zády. Po střele Michala Hlinky. Pět Štumf. A je to gól. Dočkal se Petr Kanko. Vidíte ty protiklady, Kladnu nic se nic nedaří a naopak Havířov na co sáhne. Teď nepovedenou střelu usměrnil do brány Petr Kanko. Petr Ulrich se vydal na pomoc svým útočníkům. Daří se mu to a je to gól. Domácí se dočkali čestného úspěchu. Ladislav Zikmund skóruje po přihrávce Petra Ulricha. Teď Daniel Seman má na holi pátou trefu a skóruje z vlastní modré čáry. Havířovský veterán v 38 letech oslavil druhou branku v tomto zápase.